Vítejte u vyhlášení naší prosincové soutěže o těchto pět bezvadných organizérů do auta. Zadání soutěže nebylo nějak složité, stačilo si tipnout, kolik kapes a komor má tento organizér. O to složitější byla odpověď, protože jenom dva odpověděli správně. Tak jdem to spočítat. Na organizáru najdeme z boční strany 4 kapsy, to samé z druhé strany, dohromady 8. Jednu máme ze předu, další ze zadu. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 a tady se skrývá ještě jedna malá, kde pak jí mám tady 19. Správná odpověď je tedy 19 kapes a komor. Kdo soutěž vyhrál, vidíte v titulku tady pode mnou a byli to dva, kteří zadali naprosto přesný tip a tři, kteří byli svým typem nejblíže. Všem ostatním děkuji za účast, budu se těšit v lednu u další soutěže a přeji veselé Vánoce.